Po dva dny od pátku 5. srpna do soboty 6. srpna ožije areál letního kina na Bystřičce starým dobrým westernem. Bude se zde konat jeho ročník s magickým číslem 13. My jsme to chtěli trošku divákům letos ozvláštnit a proto bych doporučoval všem, aby si koupili lístky v předprodeji na vyznačených místech ve Vsetíně, to Víčku na náměstí, protože cena vstupenky v předprodeji stojí tak málo, že za ní máte zdarma pátek a ještě část soboty. Pro diváky budou připraveny dvě scény, ta hlavní v areálu letního kina a druhá malá scéna bude připravena na druhé straně přehrady u Mokrošů. Druhá scéna u Mokrošů začíná až v sobotu, začíná v 11 hodin, takže vlastně uvádí ten sobotní program a vystoupí tam zejména menší nebo méně známé kapely, zejména bluegrassového rázu, takže taková ne tak hlučná hudba. Pro vyznavače country stylu pořadatelé letos připravili několik hvězdných jmen. Jako hlavní taháky máme už na pátek, teda můžu všechny diváky pozvat, na Petru Černockou, ta tam bude poprvé. A v sobotu bude tradičně Petr Spálený. Dále je možná zajímavá hvězda americké country music Jonathan Mainz, který má kapelu sestavenou z českých a slovenských muzikantů. A dále můžeme na sobotu večer pozvat diváky na Františka Nedvěda s kapelou Tiebreak. A v sobotu bude ještě jedna zajímavá hvězda Žalman a spol, a na to chci upozornit, protože ta už bude vystupovat v jednu hodinu. Více informací o celém festivalu a jeho doprovodných akcích najdete na webových stránkách www.starydobrývestern.cz.